Každý z nás občas touží mít naprosté soukromí. Ať už si chceme s ženou nerušeně popovídat, nebo naše děti nechtějí mít svědky pro své lumpárny. Díky žaluzím od Klimaxu si okna zastíníme, kdykoliv se nám to hodí. Nikdo zvenku tak neodhalí malá tajemství a my máme v rukou klíč k dokonalému soukromí. A co víc, s chytrým ovládáním máme vše pod kontrolou. www.klimax.cz